Na dnešní video mě inspirovala tahle knížka Kuň pro Krakonoše, kterou jsem nedávno našla zapomenutou v knihovně. A když jsem ji otevřela, tak jsem našla věnování Jarince děda a babička 1988. A úplně mě zamrazilo, protože jsem zjistila, že jako malá holka jsem dostala tuhle knížku. A hrozně ráda jsem si v ní listovala. A úplně jsem se tam viděla, že tam jezdím na těch koních a že tam cestuju a prožívám dobrodružství. A představte si, že já jsem tam, když mě bylo 20 nebo 21 let, pracovala. Úplně na náhodný inzerát jsem odpověděla na pracovní pozici a pracovala jsem na farmě Hucul, odkud je tahle knížka. Jezdila jsem tam na koni, jezdila jsem tam prostě s lidma. A po nějaké době, když jsem tuhle knížku našla a viděla jsem to věnování, tak jsem si říkala, to snad není možné. Chtěla jsem se s váma o tenhle příběh podělit, protože skutečně čím se obklopujete, co vidíme a co čteme a co si prostě vizualizujeme a na co myslíme, tak se prostě skutečně stane. Ve druhém příběhu figuruje tahle socha, kterou jsem dostala jako malá holka, když mě bylo nějakých 11 nebo 12 let. Naši mě dávali hodně dárků s koňma, protože jsem milovala koně od malička, takže mě dávali různé sochy a knížky a různé plišáky. A já jsem tuhle tu sochu měla v pokoji a pořád jsem ji hladila a pořád jsem prostě ji měla. No a já jsem si teďka koupila koně, přesně jako je tahle socha. Koupila jsem si Manga, který ještě navíc, když jsem si ho koupila, se stavil na zadní. Takže prostě to není náhoda. Takže si dávejte pozor, na co myslíte, protože si můžete koupit koně podle sochy, která vám doma leží 20-30 let, s tím, že se staví na zadní. Takže další úžasný příběh, o který jsem se s váma chtěla podělit. Socha a knížka Kuň pro Krakonoše. Tam jsem pracovala. Tohodle koně mám. Je to náhoda? Já myslím, že to není náhoda. Třetí příběh je můj Petr. Protože jsem jezdila na koni a potom jsem přestala, měla jsem pauzu. A seznámila jsem se s mužem, který prostě ke koním vůbec neměl žádný sklony, vůbec je neznal, nejezdil. A taky byl můj sen mít prostě partnera, se kterým bych mohla sdílet tuhle moji radost a vášeň. A přišel Petr. Pokud nás sledujete na Facebooku, Instagramu nebo na YouTube, tak vidíte naše videa, to znamená, že jezdíme spolu, všechno vlastně děláme spolu. A chtěla jsem mu ukázat, kde jsem kdysi pracovala a vzala jsem ho minulý rok, takhle přesně na jaře, právě na farmu Hucul do Krkonoš. Když jsme si poprvé spolu vyjeli na dlouhou výšku, byli jsme vlastně 3 hodiny v sobotu a 3 hodiny v neděli.
A splnil se mi další sen, že jsem mohla se svým partnerem jet na koni po krásné přírodě Krkonoš v sedle huculských koní. Teď jich tam mají 90, takže tam mají obrovský stáda krásných koní. Jsou sice menší ty koně, ale jsou hodně podsaditý a hodně unesou, takže určitě pokud chcete udělat výlet, tak se tam zajděte podívat, je to nádherný. Třetí splněný sen. A chtěla jsem vám tímto videem předat tenhle ten vzkaz, že prostě nic není nemožné a pokud si něco přejete, tak se skutečně může sen stát realitou. Takže věřte svým snům. Zdravíme vás, Petr a Jaru.